Dobrý den, vítejte na mobilizujeme.cz. Pojďme se spolu nyní podívat na mobilní telefon LG Optimus Woo. Na první pohled, když se podíváte, jak vidíte, jak ten telefon držím v ruce, tak se jedná o relativně nestandardní úhlopříčku. Telefon má úhlopříčku 4,3 palce a tím se podstatně liší ze všech nebo z drtivé většiny prodávaných Androidů. Pojďme se jenom na ně podívat zblízka. Každopádně, na co musím upozornit, jedná se o přístroj, který se v České republice neprodává a prodávat nebude. To by se mělo dočkat až nástupce LG Optimus Woo 2. Telefon má 4,3 palců, velký displej, který disponuje rozlišením 1024x768. Nad displejem samozřejmě najdeme logo výrobce, klasicky přední kamerku pro videohovory a zde je viditelný, nebo respektive já vidím, nevím, jestli je to viditelný i na videu, proximity senzor a senzor okolního osvětlení. Ve spodní části vidíme tradiční klávesy zpět, domů, v rámci Androidu 4 samozřejmě vyvolání veškerých spuštěných aplikací a kontextová nabídka. Pokud se podíváme na zadní stranu, tak na zadní straně najdeme logo LG, čočku 8 megapixelového fotoaparátu s autofokusem včetně LED přisvícení a výdech reproduktoru. Na horní straně, a to otočím spíš takto, máme klávesu pro uspání, probuzení telefonu, zde odsunu micro USB konektor. Tato klávesa je relativně zajímavá, jedná se o vlastně vytvoření screenshotu, za chvíličku si předvedeme, je zde mikrofon na potlačení okolního šumu a samozřejmě zdířka na 3,5 mm jack pro sluchátka. Levý bok zcela prázdný na první pohled, druhý pohled, pokud to je viditelný v tom světle, je zde schovaná, relativně dobře schovaný šuplíček na SIM kartu. Pravý bok obsahuje pouze 2 samostatné klávesy jako regulace hlasitosti a ve spodní části najdeme pouze mikrofon. Když se vrátíme k telefonu jako takovému, změnil jsem nahoře, takže hned ukážu klávesu pro vytváření screenshotu nebo respektive vytvoření obrázku, jakoby souboru JPEGu z obrazovky. Můžete vytvořit v libovolné obrazovce, takže když budeme takhle třeba v menu, já to zmáčknu, tak telefon to celý uloží a já můžu do toho malovat jak je libo. Následně samozřejmě obrázek můžu vzít a odeslat přes veškeré služby, které mi toto v tom telefonu nabízí. Jinak LG Optimus Woo obsahuje Android ve verzi 4.0.4. Vidíme zde. S tím, že by to měla být finální verze Androidu, uvidíme, z jakou verzi přijde LG u Optimus Woo. Zde je to každopádně pokrok, protože telefon začínal s Androidem 2.3.6, to znamená Gingerbread. Baterie v telefonu je vestavená, má kapacitu 2080 mAh a co se týká hardwareové výbavy tohoto telefonu, tak se tady bavíme o procesoru Snapdragon S3 na 1,5 GHz s grafickým akcelerátorem Adreno 220 a celému tomu tandemu sekunduje 1 GB paměti. Vnitřní paměť je 8 GB pro uživatelský data a samozřejmě máme zde možnost vložit SD kartu. Jinak co se týká prostředí, jedná se o standardní LG, není zde nic podstatného, nic, co by se změnilo oproti, dejme tomu L-kový sérii, ten systém, to jsem nechtěl, ten systém má stejnou nadstavbu, to znamená nějaký zásadní změny zde nečekejte. Prioritní opravdu je, že se jedná o velkou 5palcovou úhlopříčku displeje v nestandardním 4,3 rozlišení, jinak je to víceméně klasický LG, jak známe. To by bylo, co se týká pohledu na LG Optimus Woo. Vše a já se budu těšit u recenze, pokud vyjde v České republice LG Optimus Woo 2. Hezký den přeji.